suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 Dobré ráno z lesa. Já jsem dneska vyrazila trochu spontánně, protože jsem si neuvědomila, že už je dost hodin. Dneska jsem vstávala celkem pozdě, až před 7 a chtěla jsem ulovit tady to nádherné světlo. A těpkala jsem tady bosa, protože jsem chtěla hezké záběry bosých nohou v mechu. A mám zmrzlé nožičky. Celá jsem zmrzlá. A takhle nějak to pak vypadá, když se potřebuju po tom bosonohém chození a točení a blbnutí zahřát. A když je začátek března a půda ještě fakt není teplá. Les je takový můj chrám. Je to někdy můj ateliér, někdy moje kavárna, někdy je to moje místo, kde se chodím vypovídat, vyřvat, vyspovídat a někdy je to taky taková moje jogovna, posilovna a tělocvična. Zkouším si tady různé pozice a úplně nejradši se probouzím jogou a sluncem. has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000. Tohle je můj oblíbený kus lesa. Tady nádherný mech. Tady hnedka bydlí moji kamarádi. A je to úplně kousíček ode mě. Na ranní procházku je to tady jak dělané. Tuhle lavičku pomalovaly děti a paní učitelky z místní mateřské školky. Taky jsem donesli a pomalovali tyhle budky pro ptáčky. Máme tady svůj vlastní pramen a každý den chodíme pro vodu do studánky. Je fakt skvělá. A lepší než kojenecká, dělali jsme i rozbor. A teď tady máme i takovéhle krásné keramické hrníčky, které taky vyráběly děti ze školky. Život v lese může vypadat poeticky, ale jako vše i on má 2 stránky mince. Člověk je tady víc spojený s cykly přírody, se sebou, se samotou. A zima v lese umí být někdy dlouhá. Doma topím převážně dřevem. Mám i elektrické přímotopy, ale ty se snažím používat minimálně. A udržet celý dům v teple, chystat a nosit dřevo je sice krásné, ale občas taky náročné. Celou zimu mě navíc trápily zdravotní problémy, které se táhly už od podzimu. Vím, že moje tělo potřebovalo opravdový restart a odpočinek. Občas jsem měla pocit, že ve mně probíhá takové vymítání ďábla a že se čistím fyzicky i emočně od všech starých energií. A moc mi nepomáhalo to, že jsem se několik týdnů budila hodně brzy nad ránem. Ve 3, když bylo dobře, tak ve 4 ráno.
Cítila jsem se perfektně vyspaná a usnout už nešlo. A tak se moje zimní a jarní rána nesly v duchu několika hodinové ranní jogové praxe, kdy jsem se dostávala zpátky k sobě a čekala na světlo. To venku i uvnitř. A povedlo se. Pomalu, ale jistě jsem si narovnala spánek i tělo. A s tím se srovnala i duše. Moc mi pomohla i moje masérka a paní přes tradiční čínskou medicínu. Masážím, práci s tělem, jogou, cvičením a hlavně díky tomu, že jsem vytvořila prostor. Mám pocit, že se mi navíc podařilo dostat se k hlubším věcem, které jsem měla uložené v těle. A opravdu jsem si uvědomila, jak každé napětí, každý stres, každé trauma se nám ukládá hluboko do těla a do svalů. A že všechno to, co se nám tam někdy, kdysi i třeba v dětství a v hluboké minulosti uložilo, můžeme zároveň odstranit zpět a cítit se mnohem líp na duši i na těle, mnohem lehčí a že na všem se dá pracovat. A je to pro mě úplně skvělý aha moment a zjištění a hrozně mě baví teďka na tomhletom pracovat. Postupně to odkryváme. Tohle je lavandule. Musím střídnout. Tady růžička. Je to už další tulipánky. První poslové jara. Tady se nám podařilo tady odlistit. Ty jsou nádherné. To ti řekla po telefonu, jak to máš dělat. Druhý? Když tam chodí, tak ona ti to dělá sama. Já nebudu. Ne, sama je masíruje. Tak, já jsem tady chtěla natočit své jarní seti a oni mi tady dělají teď dvornovou masáž. Útulka to potřebuje. No, ještě neumí riaty. Začít spolu. Víš? Začít spolu. Ve školce programujeme tady. A cvak. Jo. Takže máme tady semínka, chalupářská louka a ty, líbí se ti? To půjde, ale na to ještě čas. A teď tady máme bazalku, petrželku, pažitku, koriandr a květinovou bombu. Tak se ptá, kde jsou ty klobáskové semínka. A zkusili jsme, tady máme z apotéky ještě semínka v papíru, které se zasadí a vyfotí. Vyroste afirmace. A tady máme, poprvé jsem zkusila, sorry, a ty, co tomu říká? Já mám Hadrové květináček. Hadrové ne. Textilní květináček, které by měly krásně odvádět tekutinu. Takže nepřilijete nikdy tu kytku a kořenový systém by měly krásně podporovat a stojí úplně pár korun. A semínka máme všechny původní odrůdy z Kuliny botaniky od Kateřiny Winterové. Takže budeme mít všechno původní. Tak, byste věděli, že milovat se není hřích. Nevím, jak je to přesně myšleno, ale v každém slova smyslu nejlépe. Asi. Takže se milujte, lidi. To je bomba. Teď bombu rozdrťte. Já rozdrtím dřív tu misku. Ano. Jsem měla tu bombu v celku, by to bylo jako efektnější. By ji tam prostě vtlačila. Dáme i tady, kdyby tam afirmace nevykvetla. Když se nevykvete ta afirmace, tak to znamená, že milovat se je hřích.
Či tam je? Jsi jedlice? Koriandr a trochu bazálka a až to začne růst, tak to poznám. Co to tady máme? Co tam je? No, ty se taky pojď podívat. To se nejí. Dneska by to šlo. Ahoj a ty. Ahoj. Žiješ? Na konci zimy jsme museli na pozemku mých rodičů nechat pořezat několik starých borovic. Vždycky, když takhle v mém okolí zmizí nějaký strom, který tam byl dlouho a na který jsem byla zvyklá, tak hrozně trpím a hrozně dlouho si zvykám na ten prostor bez něho, ale tak nějak je to taková moje lekce nelpění a uvědomuju si, že stejně jako lidi nebo zvířata, ani stromy nežijou navždy. Bylo s tím spojeno hodně práce, stromy se musely nařezat, odvést, pohrabat větve, posekat a prostě jsme se zapojili celá rodina. A protože nepiju kafe, tak se vždycky nakopávám mačou, nebo kakaem, nebo čajem. Ale jsou prostě dny, kdy ani matcha, ani kakao, ani čaj nepomáhají. Dny, kdy prostě musím odložit všechny plánované úkoly a věci a vypadnout do lesa, načerpat se a prostě jenom být. Musíme jít domů, ale ještě si aspoň pohladíme mech. A po roce. You'll be there, 'cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean.
Koška. Ukulele. Děti. Psy. První posezení venku. A kam to To je dáš? krásné papání. Je tak, já jsem zdaleka, že chceš natočit moji reakci. Takhle papá Zuzka. A je to standard. Úplně normální. To spalený sír tady. Mm. Aspoň otočíme. Rakovinka. Tak a jarní práce nám pokračují. Já jsem si dneska půjčila tepovač. Půjčila jsem si parní tepovač a se Zuzou tady všechno čistíme. Koberce, auta a čistím si i sedačku, všechny koberce doma a je toho hodně. Tohle jaro ve mně zbudilo potřebu úplně extrémního, takového až životního úklidu. Uklízím asi po 15 letech takhle extrémně. Moje mamka se ptala, jestli takhle budu řádit zase za dalších 15 let. Tak si schválně natočíme koberec před. Jestli to bude vidět, to asi nebude vidět. Na tom videu zase takové prase nejsem. A koberec po. Tada! Na videu to úplně nejde vidět, ale ten pocit z toho a naživo. Je to krása. Tak tohle si být nějaký automechanik, tak ho asi jebne. Ale Zuzka vymyslela takovou chytávku. Takže si tady lakujeme nejen nechty, ale i auta. Máme obě bílé. A moje už prostě chudáček má roky. Takže ještě kliky. Holky. Typ. Jestli tady nějaký automechanik, tak já můžu říct svůj názor na to. A tady proběhla harmonizace auta. Děkuji Peťce za nálepku. Jarní únava je zkrátka přirozená, obzvlášť pokud jsme v zimě si naložili ať už psychicky nebo fyzicky víc, než kolik jsme měli, tak na jaře tělo to dá znát. A s příchodem slunce bychom všichni chtěli zase všechno odstartovat a jet naplno, ale jak řekla moje masérka, která dělá tradiční čínskou medicínu, tak i jaro přichází postupně a energie přichází postupně a neznamená to, že jakmile se oteplí, měli bychom hned začít sportovat a jít do maximálních výkonů. Prostě jaro je tady, aby nám dalo pomalý rozjezd a aby jsme se mohli nadechnout a i to, že se střídá teplo a období, kdy je chladněji a prší, je pro naše tělo takový nádech a výdech a je dobrý v tom se trvat a když to zvládneme, tak uvidíme, jak ta energie sice pomalu, ale jistě roste. Já věřím, že ten čas, který jsem si na jaře dala a ten prostor a to, že jsem si dovolila té únavě vylézt na povrch a dovolila jsem si odpočívat a se mi vrátí a že jsou to semínka, které teď zasívám a chystám tu půdu pro všechny ty krásné věci a projekty, které se rodí s jarem a o kterých vám povím třeba zase příště. Už se moc těším.